Dobrý večer, teploty byly ráno slabě pod nulou, po ránu se místy vyskytovaly i mlhy nebo nízká oblačnost. Během dne se rozpouštěly třeba na Tachovsku, tam bylo ráno těsně pod bodem mrazu, přes den tak kolem 10 stupňů. Nejvýš až ke 13 stupňům Celsia se teploty dostaly ve středních, východních Čechách a také na jižní Moravě. Víc oblačnosti zůstávalo na severu Čech. Na horách připadlo pár centimetrů sněhu. Fichtelberg v Krušných horách má 11, Sněžka 10 a kolem 5 cm je také na hlavním šumavském hřebeni. Přes den byly nejvyšších polohách našich hor teploty kolem nuly nebo slabě pod nulou. V Beskydech bylo tepleji, tam kolem 4 stupňů. Ráno bude většinou mrazivé, vyšší minima budou na severovýchodě a taky na severozápadě Čech. Přes den bude 7 až 11 stupňů Celsia, ale na Karlovarsku už jen 4 až 7 stupňů. Do Česka totiž dorazí studená fronta. A s ní taky déšť a přehánky. Dopoledne budou se častěji objevovat v Čechách. Odpoledne se posunou dál na východ. Úhrny budou maximálně do 5 mm. V polohách nad 1000 metrů nad mořem můžou být i srážky sněhové, ale nenapadne nějak moc. Sečteno do příštího úterý včetně to bude kolem 5 mm, výjimečně 10. A na horách přibude maximálně kolem 5 cm sněhu. Teploty nebudou příští týden nějak výrazně kolísat. Lišit se budou ale při mlhách a nízké oblačnosti, kdy bude jen kolem 4, jinak kolem 8 stupňů Celsia. Na severu Skandinávie jsou už teď teploty celý den pod nulou. Naopak výjimečně teplo je teď na jihu Balkánu. V Řecku bylo dneska pomalu 30 a v Aténách bude i zítra 24 stupňů. Během příštího týdne se tam teploty výrazně sníží. Už druhý den je pod vodou předměstí Sarajeva. Stovky domů museli jejich obyvatele opustit. Pod vodou jsou silnice, nefunguje proud. Teď už ale déšť slábne. No a na Malorce zase fouká silný vítr. Nárazy byly i přes 100 km v hodině a na moři se svedaly i 8-metrové vlny. Už druhý rok v řadě byl vyčerpán seznam jmen tropických bouří v Atlantiku. Bylo jich víc než 21. Do hry tak vstupuje další série jmen. Dřív se standardně používaly jména řecké abecedy, od letošní sezóny je k dispozici i druhý seznam klasických jmen. No a první bude Adria. No a teď už snímky ze sociálních sítí a to, jak jste zachytili ten dnešní den. Vy už jsem naznačovala, že na hřebenech Šumavy leží i kolem 5 cm sněhu a zároveň se tvořila taky docela silná námraza. No a takhle vypadaly hřebeny Krkonoš při pohledu z vrchlabí a ten poslední obrázek ukazuje sněhovou pokrývku z té německé strany Krušných hor. Teď už ale pohled na snímky z Družice. Tady bude pro nás důležitá studená fronta, která se od západu dostává nad kontinent a postupuje dál směrem na východ. Počítat s ní musíme zítra během dne, kdyby přes nás měla přecházet směrem na východ. A vidíte i husté izobary, bude zesilovat vítr hlavně na severu a východě Česka, může mít nárazy i kolem 55 km v hodině. A ta fronta je ještě na detailním modelu, je vidět přibývání oblačnosti a taky srážky, které by měly být v nejvyšších horských polohách postupně sněhové. Biozátěž by měla být na dvojce a rozptylové podmínky zpočátku mírně nepříznivé a pak se budou vylepšovat na dobré. V noci se často budou tvořit mlhy, od severozápadu bude přibývat postupně k ránu i frontální oblačnosti, teploty budou až minus 3 na severu, na severozápadě a taky na severovýchodě i nad nulou. Zítřejší maxima tedy 7 až 11, chladnější Karlovarsko, tam 4 až 7 stupňů, postupně místy déšť, případně přehánky, četnější budou v horských oblastech a na hřebenech, tedy většinou sněhové. Další dny v pondělí ještě proměnlivá oblačnost, stejně tak i v úterý, od středy zase tlaková výše, takže po ránu četné mlhy, nízká oblačnost, v pondělí a v úterý ještě nějaké přehánky, příští týden v té druhé jeho polovině by se měly objevit spíš jen výjimečně, a to hlavně v pátek.